Nedaleko slavné kutnohorské mysteriózní kostnice se mimo hlavní tok turistů nachází magické místo skrývající temnou část českých dějin. Katedrála na nebevzetí Panny Marie a Jana Křtitele. Uvnitř se nachází detail, kterého si většina lidí vůbec nevšimne. Mezi desítkami obrazů visí jeden, který bez bližšího prozkoumání nevypadá nijak výjimečně, dokud si nevšimnete zvláštního tvaru, ukrytého symetricky uprostřed horní části. Připomíná iluminátský symbol, který v oficiální části naší historie rozhodně nenajdeme. Ale skutečná záhada čeká jinde. Nad hlavami všech se nachází něco velmi nečekaného. Na první pohled běžná stropní malba. Ale při bližším prozkoumání najdeme další vodítko k šokující historii Česka.